Paní Petra Berncen je majitelkou společnosti Ubud Interiér. Dobrý den. Dobrý den. Máte nádherný nábytek. Odkud dovážíte? No, dovážíme ho z Indonésie a hlavně z ostrova Jáva. Většina těch produktů se tam vyrábí. Ovšem je vidět, že to má velmi moderní design. Odkud čerpáte ty inspirace? Tak my se snažíme sledovat současné trendy bydlení, takže jezdíme na veletrhy i do západní Evropy, kde se díváme, jakým směrem se vlastně ta oblast bydlení posunuje, a potom vlastně jezdíme do Asie, kde zase hledáme ty zdroje, kde bychom vlastně ty produkty, které by tady nejvíc odpovídaly tomu, co se dnešním lidem líbí, vlastně našli a mohli je přímo nakupovat. Takže můžeme nabízet vlastně i zajímavé ceny. Jak je ten současný trend v Evropě? Je to takový návrat k přírodě trochu? Určitě. Řekla bych, že v dnešní době i ti architekti vlastně preferují, že hodně volí prostě přírodní materiály, kámen, dřevo, ale to dřevo v té surové podobě, ne jako opracované lakem, kdy vlastně ta struktura toho dřeva úplně zanikne a pak už to může být jakékoliv dřevo. No. Takže bych řekla, že určitě ten směr a ten pohyb tam je. Člověk má úplně chuť si pohladit ten nábytek. No, to určitě, protože ten týk je hodně specifické dřevo, je to krásné dřevo, mastné, má jako kdyby příjemnou právě strukturu na omak, to znamená, lidé na něm rádi šahají, a zároveň vlastně v dnešní době i tím, že vlastně to týkové dřevo už nestačí, ta produkce jako kdyby nového dřeva na výrobu toho nábytku, tak začínají používat starý týk, jako kdyby ze starých trámů, ze starých domů, dveří, a tím pádem to dřevo je ještě zajímavější, protože prostě tam je ta struktura, už jsou tam díry, které se musí zalepit a podobně, tak je to takový jako živý materiál. Jaké druhy nábytku a doplňků u vás najdeme? No, v podstatě u nás najdete velké množství stolů jídelních, opravdu z masivních, v rozměrech od metru až do 3 metrů. Dále tam jsou samozřejmě jídelní židle, k tomu konferenční stolky a pak na doplnění různé skříně, komody, vinotéky. A v dnešní době jsme začali k tomu přikupovat i kožený nábytek, protože si to někteří lidé jako rádi zkombinují. To znamená, že vlastně i poradíte, že vás zařídí každý do malého bytu nebo do rodinného domku? No, myslím si, že určitě, že už se v tom další dobu orientujeme, takže jsme schopni i poradit, když ten člověk přijde s nějakou představou, plánkem, tak v podstatě můj manžel tomu docela rozumí, tak je ochotný zajet za tím klientem a prostě tam mu navrhnout některé věci, které by se mu tam hodily. Máte i krásné doplňky. Lampy, zrcadla. No, to určitě, to máme moc rádi, to taky vozíme odtamtud. Je to všechno zase výroba Indonésie, ale to už se sbírá z různých ostrovů, to není jenom Jáva. A v podstatě každá tam je to specifické, že je to všechno dělané ručně, takže vlastně každá oblast má nějaké specifikum, někde vyrábějí keramické věci, někde zase dělají prostě kožené věci a všechno je to právě ruční zpracování, tak každý kus jako originál. A zase tím, že tam máme přímé zdroje a nakupujeme to opravdu přímo od těch malých výrobců, tak si myslím, že můžeme nabídnout jako hodně zajímavé ceny za takové jako zajímavé kusy. Váš nábytek a doplňky si zákazníci mohou prohlédnout, mohou si ho opravdu osahat. Kde? No, máme prodejní sklad v Radotíně, kde máme asi 300 metrů čtverečních, jako expozici, jako, která je laděna jako do domácnosti, a tam vlastně zákazník může přijet, může se na všechno podívat, může si to osahat, může si na to sednout, my mu řekneme, jaké jsou možnosti, co se týče dodání a podobně. A kde zákazník získá bližší informace? No, bližší informace získá přímo ode mě, a to buď přes telefon nebo přes e-mail. Máme webové stránky, kde si může ten sortiment prohlídnout, a pokud ho něco zajímá, tak pak nás přímo skontaktovat. Ty stránky jsou? Ty jsou www.ubud.cz. Tak já vám děkuji za rozhovor, a protože buddhismus říká, že náš život je cesta, tak vám přeju dobrou cestu, nebo indonésky salamat jalan. Děkuju.